Dobrý den, vážení přátelé, vítejte u mého videa, nebo spíš takového krátkého tutoriálu, ve kterém se i naprostým laikům pokusím vysvětlit základní pravidla nabíjení elektromobilů. Jmenuji se Míra Hrubý, jsem jen takový obyčejný neznámý civilista, nejsem žádný youtuber, nepotřebuju žádný lajky ani odběry, ale natáčet videa a hrát si s kamerama a s dronama mě prostě baví. Tak jsem si jednou řekl, že udělám něco užitečného, co možná pomůže některým z vás, který se rozhodujete, že si třeba pořídíte elektromobil, ale jak se bude nabíjet, tomu ještě moc nerozumíte. Takže pojďte na to. Jak natankovat naftu nebo benzín pochopí a zvládne každý i bez znalostí fyziky, Ohmova zákona a elektrických veličin. Ale jak nabít elektromobil, to je pro mnoho lidí zatím naprosté tajemství. A přesně pro ně jsem zpracoval tohle video, kde si vše vysvětlíme bez zbytečných složitostí. Zapomeňme na politiku, Green Deal, emise a další příbuzná témata. Nyní to berme čistě technicky, bez emocí a politických předsudků. Pro znalce a zkušené elektromobilisty bude tohle video naprostou ztrátou času. Takže se do toho pustíme a začneme, jak se říká, od Adama. Klasické spalovací auto má nádrž, do které se u stojanu natankuje palivo za pár minut. Dostatek energie máte doplněno takřka ihned, jednoduše a na každém rohu. Jediné, co musíte znát a rozlišit, zda jezdíte na naftu, benzín nebo třeba na plyn. A podle toho přijet ke správnému stojanu. Dovede to každý a není to žádná věda. Elektromobil má místo nádrže trakční baterii, do které musíme také naplnit energii, jenže elektrickou. A to je trochu složitější a má to svá pravidla, která musíme znát. Ale nebojte se, není to žádná jaderná věda a při troše dobré vůle to pochopí naprosto každý. Množství paliva se uvádí v litrech. Množství elektrické energie se uvádí v kilowatthodinách. Objemu trakční baterie říkáme kapacita. Můžeme si představit, že do baterii energii také naléváme jako palivo do nádrže. Ovšem trvá to déle a má to trochu jiná pravidla. Říká se tomu nabíjení. Každou baterii můžeme nabíjet několika způsoby a rychlostmi. Záleží na typu, velikosti a kvalitě baterie, včetně souvisejících technologií, jako je například druh a výkon palubní nabíječky, možnosti aktivního chlazení a ohřevu baterie a další technikálie. Právě kapacita baterie a rychlost nabíjení od sebe elektromobily velmi odlišují v jejich dojezdu a využitelnosti. A odvíjí se od toho i jejich cena. Obvyklá kapacita baterií moderních elektromobilů bývá v rozmezí 30 až 80 kWh a jejich spotřeba se pohybuje zhruba od 12 do 30 kWh na 100 km jízdy. Údaj o spotřebě se uvádí v kWh na 100 km, stejně jako u spalovacích aut v litrech na 100 km. V principu v tom vlastně žádný zásadní rozdíl není. Je pouze potřeba si vše ujasnit a naučit se pár pravidel. Jsou dva základní způsoby, jak elektromobil nabíjet. Pomalé AC a rychlé DC nabíjení. První, nejčastěji používané nabíjení je z běžné elektrické sítě střídavým proudem označováno jako AC pomalé nabíjení, nejčastěji doma ze zásuvky nebo wallboxu. Může to být také na různých veřejných místech, například u hotelů, nákupních center, restaurací, sportovních areálů a dalších. Samozřejmě za různý poplatek. Vždy jde ale o nabíjení pomalé v řádech několika hodin. Ideálně, když auto parkuje a nepoužívá se. Druhá možnost je na veřejných rychlonabíjecích stojanech stejnosměrným proudem, které je označováno jako DC rychlé nabíjení. Zde je možné energii dobít za pár desítek minut podle dostupného výkonu stojanu a aktuálních možností konkrétního auta. Za ideálních podmínek nabijete moderní elektromobil na dalších 400 km zhruba za 20 minut, ale záleží to na mnoha dalších faktorech, které si probereme později. DC rychlonabíjení je také poněkud dražší. Na oba způsoby AC i DC se nyní podíváme trochu podrobněji a začneme častěji využívaným AC pomalým nabíjením. Pro připojení se používá tento konektor s označením Typ 2 nebo Mennekes. Kabel bývá součástí domácích nabíječek tzv. Wallboxů, které jsou pevně na zdi, nebo přenosných nabíječek, které připojíme do klasické zásuvky jednofázové nebo třífázové. Přenosná síťová nabíječka by měla být součástí výbavy každého elektromobilu, stejně jako samostatný kabel Typ 2, který se připojuje do veřejných nabíjecích bodů, které nejsou kabelem vybaveny. Ještě malé upřesnění. Přenosná nabíječka nebo domácí nabíječka je nepřesné označení. Jde ve skutečnosti o speciální nabíjecí kabel, který obsahuje různé bezpečnostní a spínací prvky. Skutečná nabíječka je vždy až uvnitř elektroauta. Tento kabel nebo wallbox zajišťuje bezpečné připojení k síti, ale tím není nutné si lámat hlavu. Jde o obecně používaný název a každý tomu bude rozumět. Je to velmi oblíbené téma pro hnidopichy a chytré remcaly, tak na ně buďte připraveni. Konektorem Typ 2 tedy přivádíme střídavý elektrický proud do zmíněné palubní nabíječky elektromobilu, která je vždy jeho součástí.
Elektromobily se liší typem a výkonem této nabíječky. Jejím úkolem je střídavý elektrický proud ze sítě přeměnit na proud stejnosměrný, který vyhovuje pro nabíjení samotné baterie. Přeměně střídavého proudu na stejnosměrný se říká usměrnění. Momentální množství elektrické energie, které proudí do baterie, nastavujeme hodnotou elektrického proudu v ampérech. Čím vyšší nastavíme proud, tím vyšší bude výkon nabíjení. P se rovná U krát I. Výkon rovná se napětí krát proud. Jednoduchý vzorec, který si určitě zapamatuje a pochopí ho každý. Vyšší výkon rovná se kratší čas nabíjení. Hodnotu nabíjecího výkonu můžeme pevně nastavit nebo pomocí různých druhů automatizace plynule měnit podle momentální spotřeby v domě, aktuální výroby z fotovoltaiky nebo třeba podle momentální výše spotových cen elektrické energie. Automatizace nabíjení nám tedy umožňuje s energií hospodařit a efektivně využívat rezervovaný příkon, vlastní výrobu energie nebo řídit nabíjení za výhodnější ceny, pokud máte možnost nákupu elektřiny za spotové ceny. Velmi důležitý je také fakt, že elektrická distribuční síť a moderní domovní rozvody jsou třífázové. Laicky to znamená, že energie přichází ve 3 proudech v samostatných vodičích. Každý ze 3 vodičů má jen omezené množství proudu energie, které dokáže přenést. Pokud bychom do něho pustili proud větší, mohlo by dojít k jeho přehřátí. Proto se na každý elektrický přívod instaluje tzv. Hlavní jistič, který se při překročení maximálního povoleného proudu vypne. Každý elektrický odběr ho má vždy před elektroměrem a jeho hodnota určuje také maximální povolený výkon, který lze ze sítě odebírat a za který platíme měsíční paušál. Říká se mu rezervovaný příkon. Tento jistič bývá většinou třífázový. Nejčastěji v hodnotách 3x16, 3x20, 25 a 32 A, ale občas i vyšší, pokud je potřeba. Čím vyšší je hodnota hlavního jističe, tím vyšší je i měsíční paušál, který se za rezervovaný příkon platí dodavateli energie. Zde vidíte, jaký příkon máte rezervovaný podle hodnoty vašeho hlavního jističe. Takže celkový využitelný příkon v domácnosti bývá nejčastěji 11, 14, 17 a 22 kW. Vždy jde třetina z jedné fáze. Může být i více nebo i méně. Je tedy velmi důležité, kolika fázová je palubní nabíječka elektromobilu. Tedy z kolika fází dokáže energii přijmout a zpracovat k nabíjení. Starší a levnější typy elektromobilů mají nabíječku jen jednofázovou. Některé dvoufázovou. V dnešní době by ale měla být naprostým standardem nabíječka třífázová o celkovém výkonu alespoň 11 kW. Někteří výrobci nabízí až výkon 22 kW. Na to je však potřeba minimálně samostatný přívod s 32 ampérovým jističem, tedy hlavní domovní jistič alespoň o řád vyšší, což je 40 A, což již stojí nemalý měsíční paušál. Pokud budete elektromobil pořizovat, je typ a výkon palubní nabíječky velmi důležitým parametrem, který si předem prověřte, zda vám vyhovuje. Podle hodnoty hlavního domovního jističe, rezervovaného příkonu a výkonu nabíječky v autě vyplývá tedy maximální možná rychlost výkon AC nabíjení. Výpočet aktuálního času nabíjení je velmi jednoduchý a každý elektromobil vám ho zobrazí. Jednoduchý příklad. Výkon 1 kW proudící do baterie po dobu 1 hodiny odpovídá nabité energii 1 kWh. Tedy jednoduchá trojčlenka ze základní školy. Pokud máte baterii o kapacitě 70 kWh a palubní nabíječku nastavíte na výkon 11 kW, bude nabíjení z 0 na 100% trvat přibližně 6,5 hodiny. Je nutné počítat i ztráty v nabíjení, takže konečný čas se může o pár minut lišit, ale tím není nutné si zbytečně lámat hlavu. Naopak, pokud bychom tuto 70 kWh baterii nabíjeli pouze z jedné fáze z běžné domovní zásuvky, například touto 2 kW nabíječkou, bude nabito z 0 na 100% až přibližně za 35 hodin, což je skoro celá věčnost. A není to úplně ideální způsob. S úplnou nulou přijíždíte jen zřídka a také cílová hodnota nabíjení se doporučuje nastavit na 80%, takže pro běžné užívání lze u elektromobilů kalkulovat s nabíjenou kapacitou 10 až 80%, tudíž s časem domácího nabíjení kolem 4 hodin, pokud mají 11 kW třífázovou nabíječku. Nastavení běžné hranice 80% celkové kapacity se doporučuje pro delší životnost a dobrou kondici trakční baterie. Neznamená to, že byste nesměli nabíjet do 100%. Není ale dobré nechávat auto déle odstaveno s plně nabitým akumulátorem a ještě horším stavem je nechávat auto dlouho odstavené s akumulátorem úplně vybitým pod 10% nebo dokonce na nule. Na 100%, tedy pokud možno nabijte před odjezdem na delší plánovanou trasu. Občas si ale delší trasu opravdu naplánujte a nechte baterii co nejvíce vybít a pak ji naplno nabijte. Tím umožníte chytrému řídícímu systému si ji překontrolovat, kalibrovat a správně nastavit parametry. Většina elektromobilů umožňuje propojení s mobilní aplikací,
kde si výkon a kapacitu nabíjení můžete nastavit, kontrolovat průběh, načasovat, spustit nebo vypnout. Navíc aplikace umožňuje načasovat ohřev nebo klimatizování vozu, vyhřívání čelního skla nebo volantu, což je v zimě nebo v parném létě zásadním benefitem každého elektromobilu. Naprosto nejdůležitější, a to si zvýrazníme, je, abychom si při domácím nabíjení pohlídali potřebnou rezervu energie pro provoz domácnosti, tedy pro vaření, praní, žehlení, pečení a další drobné odběry, pro které musíme nechat určitý příkon v rezervě. Pokud bychom rezervu překročili, hlavní jistič vypadne. Je také velmi důležité, aby spotřebiče s velkým odběrem, které často běží současně, byly v domě připojeny rovnoměrně ke všem fázím tak, aby žádnou fázi nepřetěžovaly. Nechte si to zkontrolovat zkušeným elektrikářem nebo revizním technikem. Také při nabíjení nesmíme překročit hodnotu příkonu danou hlavním jističem ani na jedné fázi. Existuje několik možností řešení. Přímo v autě nebo na wallboxu či přenosné nabíječce nastavíte nižší hodnotu proudu. Prodloužíme tím však dobu nabíjení. Také si můžeme jen pohlídat, abychom spotřebiče s vyšším odběrem v době nabíjení nezapínali, což nás ale bude velmi omezovat. Záleží však na konkrétní situaci. Můžeme také zažádat o vyšší hodnotu hlavního jističe a rezervovaného příkonu, ideálně 3x25 nebo 3x32 A. Bude to ale něco stát. Distributor musí navýšení nejprve povolit, vy musíte zaplatit a zvýší se vám i měsíční paušál. Nejlepším řešením je vhodná volba hlavního jističe a chytrý wallbox, který dokáže sledovat odběr v domě a svůj nabíjecí výkon plynule snižuje nebo zvyšuje podle aktuální spotřeby v domácnosti. AC pomalé nabíječky jsou velmi rozšířené také na veřejných místech a bývají součástí i DC stojanů s rychlonabíjením. Právě pro připojení k těmto veřejným nabíjecím bodům potřebujete v autě samostatný kabel typ 2. Pokud zde budete nabíjet, nezapomeňte si v autě nastavit hodnotu nabíjecího proudu na maximum, pokud ho máte běžně omezen při domácím nabíjení. Může vás to nemile překvapit neočekávaně malým nabitím. Velmi důležitý je také stav vaší elektroinstalace. Je nutné mít nabíječku připojenou k zásuvce, která má všechny kontakty dobře utaženy, bez přechodových odporů a je jištěna vhodným jističem. Kvalitu rozvodu a stav instalace dlouhé nabíjení velmi prověří. Nechte si občas kontrolovat rozvody elektrikářem nebo revizním technikem. Delší odběr s vyšším výkonem může při vadné elektroinstalaci způsobit i požár. To neplatí jen pro nabíjení, ale pro všechny vyšší dlouhé odběry. Nikdy nabíječku nepřipojujte přes levné prodlužováky, takzvané psy, a už vůbec ne přes stavební prodlužováky smotané na bubnu. Pokud to již bude nutné, prodlužovák vždy úplně rozmotejte a nabíjecí proud v autě nastavte na minimální nebo snížený. Vyhnete se zbytečným nepříjemnostem s vypálenými kontakty či dokonce s požáry. Když už prodlužovák, tak silný a kvalitní, označený hodnotou 16 A. Poslední, co bych ještě zmínil, je postup odpojení přenosné nabíječky. V průběhu každého nabíjení je vždy konektor v autě automaticky zajištěn proti vytažení. Je tedy nutné nejprve nabíjení ukončit, aby se kabel odblokoval. Poté kabel nejprve vyndat z auta a až potom ze zásuvky. Nikdy to nedělejte v obráceně, může dojít k poškození nabíjecí elektroniky v autě. Takže nejprve vyndat z auta a až potom ze zásuvky. Naopak, když nabíječku připojujete, nejprve ji připojíte do zásuvky a potom do auta. Shrňme si tedy vše podstatné pro AC nabíjení. AC pomalé nabíjení bude pokrývat drtivou většinu vašich nabíjecích potřeb. Vhodné je mít dům nebo parkovací stání se zásuvkou ideálně třífázovou nebo pevným chytrým wallboxem. Je potřeba vědět, jakou má vaše auto palubní nabíječku a jakým výkonem a z kolika fází umožňuje nabíjení. Je to velmi důležité pro nastavení optimálního nabíjecího proudu a odhadu potřebného času k nabíjení. Zkrátka, jestli to dokáže pořádným proudem, nebo jen čůrkem, nebo po kapkách. Nikdy nenechte baterii delší dobu 100% nabitou, vybitou pod 10% nebo dokonce úplně vybitou. Způsobuje to její nevratnou degradaci. Na 100% se snažte nabíjet jen těsně před odjezdem na delší cestu. Lze to zpravidla i načasovat v aplikaci nebo přímo v autě společně s topením na potřebnou dobu odjezdu. Občas ji ale pořádně vybijte i nabijte pro její správnou kalibraci. Nastavte běžnou horní hranici nabíjení na 80%. Cesty a nabíjení si plánujte tak, abyste přijeli do cíle s kapacitou vyšší než 10%. Vyhnete se riziku tzv. Stresové dojezdové tísně.
Počítejte tedy s dojezdem v rozsahu kapacity 10 až 80%. Podle této hodnoty v zimním období si pořiďte elektromobil s vhodnou kapacitou dle běžného denního nájezdu kilometrů. Zajistěte, aby nabíjení elektromobilu nepřetížilo váš hlavní jistič a neomezilo provoz domácnosti. To jest nastavením nižšího nabíjecího proudu přímo v autě nebo na wallboxu, pořízením wallboxu s plynulým řízením nabíjecího výkonu v závislosti na odběru v domácnosti nebo vhodným navýšením hodnoty hlavního jističe. Nechte si také od odborníka zkontrolovat, aby spotřebiče v domě s vyšším odběrem, rychlovarka, kávovar, mikrovlnka, pračka, myčka, sušička, trouba, které často běží současně, byly připojeny souměrně na všechny 3 fáze. Tím docílíte maximálního vytížení rezervovaného příkonu při současném nabíjení elektromobilu. Pokud máte fotovoltaiku nebo ji plánujete pořídit, je to naprosto nezbytné pro její celkové efektivní využití. Dost často se na to zapomíná. Pozor na stav vaší elektroinstalace. Vadná instalace v kombinaci s nabíjením elektromobilu může způsobit požár. Vyvarujte se prodlužovačkám, takzvaným psům a nabíjecím bubnům. Pokud není vyhnutí, vždy úplně rozmotat a nastavit proud v autě na minimum a počítat s delším časem nabíjení. Používejte jen silné a kvalitní prodlužováky, ale jen když to jinak nejde, a mějte je na oku. V průběhu nabíjení se konektor v autě vždy automaticky zajistí proti vytažení. Pro jeho odpojení vždy nejprve ukončete nabíjení, odpojte nejprve konektor z auta a až potom ze zásuvky. Pokud to uděláte obráceně, můžete poškodit elektroniku palubní nabíječky. Druhou možností je DC rychlonabíjení. Spodní část nabíjecího konektoru auta slouží pro připojení k veřejným nabíjecím stanicím s vysokým výkonem, označují se CCS. Nabíjí vysokým stejnosměrným proudem energie a umožňují dostatečně nabít třeba jen za 10 až 20 minut. 2 spodní hroty slouží k přenosu samotné energie, v horní části konektoru typ 2 je uzemnění a komunikační konektory mezi autem a nabíjecím stojanem. Každý elektromobil má jiný maximální nabíjecí výkon DC nabíjení. Například náš e-Golf umožňuje DC nabíjení výkonem 38 kW, takže z 10 na 80% bude 32 kWh baterie nabita za necelou hodinu. Elektromobil ID4 má uveden maximální nabíjecí výkon 135 kW, takže z 10 na 80% bude 77 kWh baterie nabita zhruba za půl hodiny. Velmi důležité je, že právě v tomto rozsahu se baterie nabíjí na DC nejrychleji. Posledních 20% do 100 se rychlost velmi sníží a může trvat déle než předchozích 10 až 80, takže si to zapamatujte, ať zbytečně nestrácíte čas. Je časově výhodnější udělat 2 zastávky a nabít 2x 50%, než jednou nabít z 0 na 100. Výkon při různém procentu nabití lze vyčíst z nabíjecí křivky. Nabíjecí rychlost velmi závisí také na teplotě akumulátoru, proto se u moderních elektromobilů řeší v zimě předehřev baterie. Nejen při provozu, aby fungovala optimálně, ale hlavně rychlý ohřev před příjezdem na rychlou nabíječku, aby bylo možné využít plný nabíjecí výkon i v mrazech. Starší modely elektromobilů tuto funkci bohužel nemají, takže pokud v mrazech připojíte rychlé nabíjení, jeho výkon nemusí být očekávaný a bude trvat mnohem déle. Akumulátor můžete trochu předehřát ostřejší jízdou před příjezdem k nabíječce. Uživatelsky nastavitelný předehřev baterie je tedy pro mnohé elektromobilisty velmi důležitým parametrem, zejména pokud často využívají rychlé nabíjení na delších cestách. Také přehřátá baterie rychlou jízdou, nabíjením a vysokou letní teplotou není ideální a moderní elektromobil ji dokáže aktivně chladit. Všem těmto funkcím teplotního řízení baterie se obecně říká aktivní termomanagement. U starších elektromobilů, které žádný aktivní termomanagement neměly, to k životnosti baterie příliš nepřispělo. I přesto jsou tato elektroauta dnes s nájezdem několika set tisíc stále použitelná a mají třeba i více než 80% původní kapacity. Počítejte také s tím, že každá kWh může u DC nabíjecích stanic být velmi drahá. Nyní v roce 2025 zhruba od 12 do 25 korun za každou kWh. Takže náklady na kilometr jsou při tomto druhu nabíjení často vyšší než u slušného spalovacího auta. Proto vždy zvažte, kolik energie skutečně potřebujete na dojezd do cíle a nabijte si jen tolik, kolik potřebujete, jen s malou rezervou. Ušetříte tím čas i peníze. Nabíjecí infrastruktura je dnes již velmi hustá, takže trasa se dá naplánovat velmi jednoduše. Nemusíte si s tím však lámat hlavu. V autě nebo v aplikaci si jednoduše trasu dáte do navigace a ta vám ji naplánuje včetně zastávek na nabíjení. Ukáže i, zda je stojan volný nebo nabídne nejbližší alternativu. Platby za nabíjení by postupně měly být možné platební kartou. Je však také možnost vytvořit si registraci u jednotlivých provozovatelů, například ČEZ, E.ON, Pre, Ionity a další,
a stojan aktivovat čipem nebo aplikací provozovatele, který vám potom zašle fakturu nebo strhne částku z karty. Ceny za kWh jsou pak trochu lepší. Také výrobce, ku příkladu Škodovka, Volkswagen, BMW, nabízí univerzální roamingovou kartu pro nabíjení u smluvních provozovatelů. Výhodou je jen jedna karta a jedna fakturace. Cena dle zvoleného tarifu. Ten paušál za 0 nebývá finančně příliš výhodný. Jestliže nabíjíte na cestách jednou za 2 roky jako já, tak to asi bohatě stačí. Ale pokud jezdíte a nabíjíte hodně, dá se lepším tarifem za různý paušál ušetřit slušná částka. Ale to si musí každý kalkulovat sám. Velmi důležitá je také správná volba stojenu na nabíjecích hubech podle jeho výkonu, pokud se liší. Máte-li malý elektromobil, třeba Citigo, Leaf, e-Golfa, s DC nabíjením do 50 kW, využijte nabíjecí stojan s nejnižším výkonem, který bude volný. Obvykle bývá k dispozici kombinaci několika výkonů 50, 150 a vyšší. Pokud se připojíte na výkonnější a slabší necháte volný, blokujete tento stojan elektromobilům s rychlejším nabíjením. Jejich řidiči, slušně řečeno, nebudou rádi. Zkrátka, pomalejší malobaterkáče připojte k 50 a ty 150 a vyšší nechte Teslám, Enyaqům, Taycanům a podobným žihadlům. Vy žádný čas nestratíte a ostatním ho ušetříte. Další velmi důležité pravidlo je, abyste ke stojanu slušně zaparkovali, aby se vešli i jiní. A od majitelů spalováků je stání u nabíječek naprosté hulváctví. My jim také neparkujeme u tankovacích stojanů. Někteří petrolheadi to ale dělají schválně na protest proti elektromobilitě a jen tím provokují. Raději se s nimi nepouštějte do konfrontace a jeďte nabít jinam, jelikož jejich IQ a mozková kapacita nebude ani na úrovni Cimrmanovy slepice Zory. A to jsem možná ještě trochu přehnal. On měl už od svých chlapeckých let jeden velký životní cíl. Chtěl vědeckému světu dokázat, že slepice přes svou minimální mozkovou kapacitu se možná ještě přehnal. Takže si shrňme pravidla pro DC rychlonabíjení. Nabíjíme konektorem CCS stejnosměrný proud o vysokém výkonu přímo do baterie. Výkon je daný typem auta a jeho baterie. Nenabíjejte na víc než 80% kapacity, pokud to není vyloženě nutné. Posledních 20% může trvat déle než předchozích 80%. Je to dáno principem lithiové baterie a je to prostě tak. Viz zmíněná nabíjecí křivka. Jak rychle se bude nabíjet, velmi závisí na teplotě baterie. Proto v zimním období bez jejího předehřátí může nabíjení trvat podstatně déle. Moderní elektromobily umožňují aktivní předehřev i chlazení akumulátoru a je možné jej ručně či automaticky dle navigace aktivovat před příjezdem na rychlonabíječku. Starší modely toto bohužel neumožňují. Na rychlém nabíjení si nabijte jen tolik, kolik potřebujete. Ušetříte čas i peníze. Ceny jsou vysoké. Je lepší a rychlejší nabít cestou 2x 50% než jednou na 100. Parkujte u nabíječek slušně, ať se vejdou i ostatní. Neblokujte zbytečně DC stojany s vyšším výkonem, když můžete nabíjet na vedlejším slabším stojanu dle vašeho maximálního výkonu. Moderní elektromobil dokáže trasu včetně DC nabíjení naplánovat v aplikaci a poslat do navigace v autě. Ukáže vám i zda je nabíječka volná nebo nabídne alternativu. Takže není nutné se obávat vyrazit i na delší trasu napříč civilizovanou Evropou. Jsem přesvědčen o tom, že těchto pár pravidel zvládne pochopit každý. Není to žádná vesmírná věda. Kdo si jízdu elektromobilem jednou vyzkouší, vše pochopí a vyhovuje mu to. Již si nikdy spalovací auto nepořídí a jeho řízení bude pro něho naprostý pravěk a spíše nostalgie. Zjistíte totiž, že jezdit elektromobilem je pro vás výhodnější, zatím levnější a pohodlnější. Pokud tedy nebydlíte v paneláku nebo nejezdíte každý den 1000 km s přívěsem nebo 2x týdně do Chorvatska. Elektromobil není zatím pro každého. Má své výhody i nevýhody, které každý musí zvážit. Bylo o tom natočeno a napsáno hodně. Stačí jen hledat relevantní informace. Vyhněte se Autofóru, Autoživě a expertům Pepům a jiným petrolheadům. Tak někdy v roce 2030 za mě zkrachuje Tesla. Nová auta jsou absolutně čistá už od Euro 5. V první řadě si zprůměrujte svůj denní nájezd, jaká velikost auta je pro vás ideální a v jaké cenové kategorii. A hlavně, jak budete převážně řešit nabíjení. Nezapomeňte, že v zimních mrazech je dojezd elektromobilu podstatně kratší, odhaduji tak o 1/3. Takže v zimě nelze plánovat stejně jako v létě. Záleží na profilu trasy, kolik z toho je po dálnicích, zda máte v autě tepelné čerpadlo a další. Ale to si časem vše vyzkoušíte a budete to brát naprosto automaticky. Já jsem pořídil elektromobil, když jsem po dlouhém úsilí vlastnoručně konečně dodělal fotovoltaiku a prvně uviděl, jaká je její denní výroba. Žádná omezení jsem nikdy nepocítil a velmi mi to vyhovuje. Nikdy jsem neumrzl, vždy jsem dojel do cíle i s rezervou a zatím jsem neuhořel.
Pomalu si zvyká i manželka, která již několik měsíců jezdí naším druhým rodinným elektromobilem, který vyhovuje většině našich rodinných potřeb. Věřím, že mnohým budoucím uživatelům moje video trochu pomůže při rozhodování, zda elektromobil pořídit či nikoliv. Děkuji vám za pozornost, jezděte si čím chcete, ale hlavně bezpečně, buďte k sobě ohleduplní a vždy dobře dojeďte. Tak ahoj. Nashledanou.